Falcon. Let's do this. Kámo, to je mega easy, halo. Lol. Hej, kámo, mě strašně znervoznila, to všichni dali, kámo. Jo. Hele, jsem fakt násilná. To je možná jedna z mála výhod, kdy je to proč je to fakt lepší hra to jako hned, protože pak vidíš všude, že to všichni vyhráli a víš, co se bojíš, že ty to nedáš. Tyhle dva jsou špatný, ten Edgar je docela dobrý. Nikdo není s Edgarem dobrý. Hej, s Edgarem jsou všichni dobří, protože je to trash brawler, jakoby. Wait, zůstaň tam, já nahraju. Musíme teamworkovat, já. Aha, easy. Ne, škoda. Neptun bude dělat sorry. Neptunovi, Neptunovi. Jo, mě nahraj a já nahraju Atlantovi. Let's go, kam to byla taková profi přihrávka. Let's go. Pojďte. Kámo, to byla asistence jak prase, kámo. Kámo, co nejdýl bez prohry, protože čím díl půjdeme bez prohry, tím míň ve stresu můžeme být. Jsou tři prohry, že jo? Nahrávka, nahrávka. Let's go. Kámo, jestli prohrajeme tento meč, tak nevím, jakoby. Měli bychom tuto stage dát už bez prohry, tohle jestli prohrajeme, tak já fakt nevím, kámo. Big box, aha. Oh, lol, já jsem si toho teď nevšimla. Dobrý nic. Oh, kámo, mám tam pavry na base, kámo. Kámo, já mám pavry na squicka normálně. A já tam mám 200 coinů, nebo to. Jo, no, že další mapa je, že je furt Brawl Ball. A jo, on není Brawl Ball furt, já jsem si zvykl na to předchozí, kámo, že je Brawl Ball furt. On je hejst, ty vole. Dobrý den, já procházím tam. Já jsem mohl teoreticky zničit tu zeď, nám se to hodí, že jo. WTF? No, myslím, že tohle kombo je prostě fakt jako dobrý. Okej, okay, kámo, jestli dáme dvě stage bez prohry, tak pohodka. Počkej, ono to tam je Siege, Bounty, Gem Grab a Griff, okej? Okay? Kámo to dá. Jo, mám za Siege, máš Mega Box. No jo, skvělý, jdem. Fakt? Ty vole. Kámo, je tam sto... Počkej, on ti ten Griff může padnout. Nemůže ti padnout, dobrý jsem se lek. By byl celkem pain, aby ti padl z toho megaboxu a pak si neměl odměnu. Zase na hovno kombo, ty vole, tak to je easy. Kam mě z toho megaboxu padl ten bas, kámo? Já se z toho bojím. To vůbec nevadí, že je u nás Shelly. No ne, asi. 5-0, let's go, to dá. Ne, ale tak to musíte taky bránit ještě, však předtím jsme to... Však my jsme to taky předtím nebránili a úplně na čil jsme to dali. Ne! Co to má za gadget? Pojď. Yes. Kámo, 6-0. 6-0 je hodně dobrý. Big box, pomá. Dobrý nic. A jo, hej, regulérně... Hej, já točím 8 minut, já si myslím, že třeba regulérně 2-3 minuty... No, možná ani to ne, 2 minuty zpátky jsem otvíral ten big box za Brawl Ball. Tak počkáme radši. Se omlouvám za nepříjemnosti hně. Spadnout Discord. Jo, jsme si to mysleli. Kámo, já se strašně bojím, že z toho megaboxu padne boss. I když jakoby já už bych ho na jednu stranu chtěl, ale... Podívej se na Jakuba Destra, kam ten to vyhrál 15-0. To se můžeš podívat. A ten tam měl Stu, Jean a ještě něco. Kámo, dobré. Nerad to dělám, ale jdu se kouknout na Destra, dobře. Stu, Dynamike a boss. Tak já beru v tom případě toho Dynamika. Nemůžu vzít TK? Cože? Nemůžu vzít TK? A ty za Dynamika umíš, to úplně jako klasuješ. Asi jako můžeš, no, teoreticky, když to budeš... Když si budeš držet kontrol, tak jo. Já v poslední době umím více s TKem než s Dynamikem totiž. Okej, takže... To je... Kam, proč tam lezl ten cripple? On je úplně blbej ten borec, protože já se to trošku stiším možná. Můžeme pogratulovat Neptunovi, že mu to konečně došlo a Ella s Atlantem třeba konečně budou slyšet. A neubral ani procento, kámo. To je jedno. To byl první bod a ten je vždycky jako nejhorší. True. No ale jako když jde na dálku, tak je to horší. Kámo, ten... Ne,
Kam ten bas je, teda ten skvík je nejhorší skvík, jakýho jsem v životě viděl. Reálně já mu tam hodím miny, hodím to 10 metrů před něj a on do nich stejně vleze. Aspoň něco to úplně na pohodku sundáme, kámo. A nebo možná taky ne. Počkej, ale oni teďka ty šrouby jsou u mě, ale na ten druhý vlastně už nestíhám. Jo, vlastně to můžeme rašnout. A já si dám ještě štít čum. Bum. Easy. Tak ne, WTF přímo okolo toho, fakt jako. To právě. Já miluju svůj internet, já. Jana. A mě to proto ubralo, takže... Já jim to tam budu házet, aby... já jsem zabil Colta. Let's go! Pěkně. Že ti když tak můžu pomáhat trošku. Mhm, ale ty nemáš moc, ty nemáš takový range až. Já mám nejvyšší range tady. On... Kámo, to mě tak triggeruje, jak se to spawnuje úplně v rohu, ty vole. To je jedno, kámo, hlavně jako... A ono je to hrozně daleko, chápeš? Já ještě jak jsem tyk, tak nejsem úplně nejrychlejší, ty vogo. To doufám, že je easy win, jakoby. 11, ty vole, si neubereme 19 pro... Já už tam nemusím jít vlastně. Ale to je last seat, to je úplně easy win. Ne. Okay. Já jsem to... Dobrý. Jo, počkej, mně nedošlo, že červe... Jakože oni jsou červení, tak to tam nejsou procenta, které ubrali oni. Jo, tak to jsme měli úplně easy. No, a my máme ještě jeden bolt. Aha, já jsem dal zbytečně ten gadget, já jsem nevěděl, že to zabiju tu Jessie. Ne, ona tam má kamu, hej, potřebuji zničit. Ona tam udělala díru. Počkej, já to zkusím. Turet tam zničit. Let's go. Aha, tak Neptun je mega opetik, kámo, vítus. Kámo, já jsem goat tick, kámo. Já si připadám jako v době, kdy, jakoby fakt kdysi, kdy jsem s tím tykem fakt uměl, kámo. Já jsem total goat tick, fakt jako v poslední době, jeden z, jako, já uvažuji, jestli v poslední době nemám actually tyka radši než Mortise, fakt tyka miluju úplně. Kámo, jak když si představím, nechtěl bych sebe potkat proti sobě jako tyka, já jsem hroznej goat tick, kámo, já bych proti sobě nechtěl hrát. Let's go, kámo. 9-0, kámo, nice. Tady je ten megabox. A tady se fakt bojím, pojď. Já tam mám jedničku! Počkej. 3, 2, 1. Bas Raketák vás zachrání! Kamo, já od celý doby, co jsem se dozvěděl, že tam je megabox, celou dobu vám říkám, mě z toho megaboxu padne bas. Já vám to říkám celou dobu. Celou dobu vám to říkám. To si děláš, prdel. Ten Brok jakoby ale dělá úplný hovno ve výsledku. On se jakoby total nehýbe třeba. A to nečekal, ale kdyby tam... Tohle asi nebude win. 15-0 to asi nebude, ale nejpodstatnější je ten win, že jo. Počkej, ne, kdo zdech? Hello? Počkej. Ne. Kámo, ale my jsme byli actually tak strašně blízko toho obvrátit to. Kámo, jsem zabil toho tyka. Ty vole, mus bylo tak málo. Húúúúá. Kámo, když tam to vyhraje 1-0, to bude. Můžeme akorát zjistit, kdo je lepší tyk. Já. Sázím na tebe. Já si taky myslím. Nikdo není lepší tyk než já. Já jsem nejlepší tyk momentálně. Já jsem teďka prime tyk jakoby Neptun. Jakoby s tykem jsem myslím nikdy lepší nebyl ani v té době, kdy jsem jakoby prostě okolo té doby, co mi padl mord. V té době jsem hrozně try. Bacha! V té době jsem hrozně tryhardil tyka, ale teďka si myslím, že v té době jsem ho měl možná ještě o něco radši, ale teďka si myslím, že mi to ještě víc s ním jde. Nechcípni hlavně. Nice. Už nechcípejte hlavně. To už by byla škoda. To už nejde prohrát. Let's go! Kolik máme teď? 11-1? 10-1? 10. 10, aha. Počkej. Já mám docela jako strach. Ty vole, teď to bylo close. Já mám docela strach. Do prdele. Ten tyk má hodně, toho zabít? Ne, ty vole, to bylo tak blízko ho zabít. Ta se nedáme už. Tyka prostě nemám rád, no. Teda, Erika. No. Chci si vzít tu fajfru, kámo. Okay. Kámo, já si chci už koupit nějakou oferku. Kámo, já jsem se včera právě koukal, jestli není nějaká oferka. Já už tam asi po 10. mám oferku, kde jsou megaboxy a coiny. Kdy konečně ten Supercell pochopí, že chci gemy?
Kdy? Ne, mě pošetil do pasy. Let's go. Okej, okay, tak můžeme se stáhnout. Jakože když někdo kempí hned, je to lepší, jako no. Kámo, ten Jean dostal čočku celkem, nebo jako dostal damage dobrej. Neptune! Dobře, tak to bylo dobré. Byl to zbytečný, ale víš co, jistota je jistota, abych to fakt rád vyhrál. Ten Jean není dobrej, kámo. Počkej, skoč tam. Ne, okej, okay, tak nic. Já jsem věděl, že to bounty prostě je úplně... Je to fakt chci dát do prd... Kámo, jste schopný si koupit boxy, jestli to dá? Kámo, hej, já ti to řeknu, 59? Co? Posral ses? No tak jako to, ne asi, tak jako vás kašlu 60 gamů za, jenom za tohle, tak mám z toho špatný pocit. Je to f***kem. Kámo, všichni to dají. Kámo, my jsme si to dávali úplně v pohodě do toho knídě. Ne asi. Kámo. Hej, uvědomujete si, že jsme dali 3 lůzy na bounty. No právě, kamo, to mě srvuje debilu. My jsme měli 10-0. Ne, počkej, ne. 9-0, ok, 9, sorry. Měli jsme 10-1, ale kámo, kdyby to stalo těch 39, tak to asi popravdě koupím. Já chápu, že je tam brawler a že to asi musí být dražší, ale 59 za to, aby jsme dali další 2 prohry, tě fakt seru. No, 3.